Dobrý den. Vítejte na velmi krátké prezentaci, kterou jsme původně pomenovali jako postmortem projektu Eurotruck a Scania, ale fakticky já vás nechci zatěžovat tím, že budu si stěžovat nebo se chlubit, jak jsme zvládali produkci obskurní hry v obskurním žánru. Spíš se moje prezentace bude soustředit na trochu jiné věci. Moje jméno je Pavel Šebor, v SC Software dělám děvečku pro všechno, čili vlastně ředitele. A pustím se teda do toho. Ty projekty, které jsme v poslední době vytvořili, jsou v žánru kamionových simulátorů. Simulátory jsou dneska v Evropě, v PCčkách, ve střední Evropě a východní Evropě, řekněme. V tom, co ještě zbylo z PCčkového trhu, jsou poměrně úspěšný žánr, kterému jsme věrný už více jak 10 let. A letos to vygradovalo produkcí vlastně dvou projektů. K čemu se chci věnovat? Abych dal trochu kontext. Naše firma dělá hry 15 let, takže už jsme vlastně veteráni a viděli jsme v průmyslu hodně změn, takže k tomu se podívám. A vlastně můj fokus dneska bude hlavně na tom, co jsme dělali, aby jsme ty hry nakonec úspěšně prodali, aby jsme ve spolupráci s komunitou udělali v těch prvních dnech prodeje takovou vlnu na tom trhu, aby byla, jak doufáme, aby nám vytvořila ten dlouhý ocas, ten long tail v prodejích a aby ty hry vydržely stále zelené dlouhý čas. Takže se podíváme, co jsme dělali s blogem, Facebookem, jak to se projevilo na návštěvnosti webu, co to udělalo se Steamem a naší kampaní na Greenlightu, jako side effect, že nám to pořídilo lokalizaci a nakonec, jak to přijali hráči a kritika. Za těch 15 let, co děláme hry, se ten herní průmysl proměnil masivně. V podstatě dneska v éře zlatého věku podle mě už je to úplně jiný, než když jsme začínali my před 15 lety. Ta scéna byla, nebyl tam tak vysoce dominantní hráč, jako jsou dneska ta velká pětka, možná čtyřka nebo trojka těch vydavatelů. Tehdy byla desítky vydavatelů a kdo chtěl dělat hry, tak se v podstatě musel nějak dostat do kamenných obchodů, takže potřeboval najít vydavatele, který uslyší na jeho pitch, který uslyší na jeho herní plán. A nebylo to samozřejmě pro lidi z východní Evropy, to bylo extrémně těžké, protože všechno to bylo centrické kolem Ameriky, kolem možná Japonska. Ale těch developerů byla spousta, těch vydavatelů byla spousta, děly se věci, které nakonec umožnily lidem se prosadit. A tak jsme se chytili i my jako malej kontraktor, jako ta nejnižší v podstatě v tom potravním řetězci na tom nejnižším stupni, jako nájemný pistolník, co bude dělat hry pro vydavatele. Bohužel, no možná bohudík, po 15 letech můžu pro nás, jsme se chytli jenom v budgetových hrách a tak jsme byli i zaškatulkovaný na dlouhou dobu. A samozřejmě tím, že jsme pracovali na kontraktech pro někoho jiného, tak jsme žili s prominutím z ruky do huby, protože je to těžké se uživit jako na podílech z royalties. Ale šetřili jsme, snažili jsme se a prošli jsme tou fází v průmyslu, kdy se postupně koncentrovala moc v rukou míň a míň vydavatelských domů. Už se zdálo, že v podstatě nezávislí vývojáři mají problém. Naštěstí teď přišel ten zlatý věk, že naštěstí dneska je těch platform naopak spousta. Dneska kdo jde za EA, aby tam hledal nový kontrakt. Že? Dneska se každý pustí do mobilních, tabletových, facebookových her. A i úplně nový tým se může prosadit. Jsou dramatický příběhy. Dneska za pár měsíců, že se z nuly ocitnou hry na vrcholku App Store nebo Facebooku. Je to vzácnost, samozřejmě je to ze 100 tisíců lidí, co to zkusí, uspěje pár, ale dneska ten průmysl po těch 15 letech vypadá úplně jinak a vlastně to minulý století je pro vás úplně jako historie, která je vlastně nezajímavá. My jsme tohleto dobu propluli tak, že jsme už před 5-6 lety naštěstí našetřili dost, aby jsme začali dělat projekty sami, bez závislosti na vydavatelích, takže i když vydavatelé odpadají a odpadli, tak vlastně ty hry si děláme dneska self-produkcí a self-financováním. A vlastně do tohoto zlatého věku jsme vpluli jako připravený na to, protože máme zázemí, máme fanoušky a nějak nás to nepřekvapilo naštěstí. Ale i tomu retailu jsme věrní, tomu se nějak dostaneme. Takže jak proplouváme, jak jsme propluli touhletou dobou?
ten žánr kamionových simulátorů je opravdu podivná. Nevěřil bych tomu sám, před 10 lety, když za mnou přišli, pojďme udělat takovouhle hru, nevěřil bych sám, že to může fungovat, ale ten malý žánr se dá vytěžit a člověk může být velká ryba v malém rybníce a ne být me too v žánrech, které jsou dominovaný obrovskými vydatelskými domama. A tohle pro nás zafungovalo a my jsme tomu žánru, protože ty fanoušci se furt k nám vrací a furt chtějí, a naštěstí jsou to platící zákazníci, furt se k němu vracíme rok po roce a ono to nějak funguje. Další naše jako takový jako diamant je, že si 15 let vyvíjíme vlastní engine, což nám dává dost velkou flexibilitu v tom, kudy se vydáme. Taky nás to brzdí samozřejmě, ale nejsme nikdy závislí na tom, na nějaký feature, která někde chybí. A tím, že v našem DNA naší firmy je vlastně to, že jsme to založili jako tři programátoři, tak pro nás to být jako ty hračičkové, který se s tou technologií hrajou, je to, co nás u toho vlastně ty roky drží a co nás baví na tom, i když třeba nenutně děláme hry, které jsou blízké našemu srdci jako hráčům, tak vlastně si můžeme vyhrát s tou grafikou a cítit se dobře. Další náš silný faktor je, že máme stabilní tým, jsou tam lidi, kteří prostě pro nás dělají 12, 14 let, třeba s nějakou pauzou někde v nějakém velkém vydavatelském domě se zase k nám vracejí a říkají, že ten náš chaotický proces je mnohem lepší než ten teoreticky usazený proces v těch velkých firmách. Další naše strategie je, že budujeme a opravdu dlouhodobě si vztahy s fanouškovskou komunitou, k tomu to bude můj fokus. A tam u takhle malého žánru je to naprosto klíčový, protože jinak v té záplavě těch budgetových her, no, my už se s nimi doufáme, že jsme se z nich dostali a už tomu říkáme, že to jsou hry pro feinschmeckery, ale na trhu je strašná spousta budgetových games i budgetových simulátorů, který jsou ostuda pro vydavatelské domy, ale my s tím chceme nějak propoutat, chceme nějak se z toho vyprsit, aby jsme prostě ty prodeje dosáhli. Potom pro nás konkrétně to není asi věc běžných her, ale pro nás se jeví v poslední době spolupráce s reálnýma výrobcema těch našich kamionů jako velmi slibná cesta, jak být braný víc seriózně, nejenom hráčem, ale i profesionálama, protože ty naše věci mají přesahy do profesionálního pole, do pole už trenažérů, řekněme. A potom naše silná i slabá stránka prokletí i požehnání je, že si všechno financujeme sami z peněz, který vydělají naše předchozí projekty, takže si jsme sami zodpovědní za svůj úspěch nebo za průšvihy. Kontrolujeme osud toho projektu. Pokud je nějaký tlak na dokončení, tak není tlak, který přichází zvenku a od lidí, kteří tomu nerozumějí, ale je to případně tlak nás samotných samozřejmě v té produkci, aby jsme ty peníze neutráceli do nekonečna a něco vyplodili. To postmortem, který bylo inzerovaný, já odbiju jedním slidem a se mě spíš tak jako povídankově. Tady na tom konkrétním projektu Euro Truck Simulator 2, což je ta velká, ta epičtější z těch her, z těch projektů, co jsme nedávno dělali, jsme přistoupili jsme k tomu tak, že máme přece 10 let zkušeností s těma hrama, máme stabilní tým, víme, co děláme, pojďme se do toho vrhnout a ono to půjde dobře a rychle. V praxi jsme ovšem čekali na některé věci, ono těžko věci naplánuje, když se vyvíjí fyzika, to tady byla přednáška kolegy, fyzika tahače a návěsu, tam se nedá naplánovat člověkodny, tam se těžko plánují člověkoměsíce, takže my jsme na některé věci čekali, to nám otevřelo nějaké příležitosti, jak se pustit do toho dál, takže nakonec jsme takzvaně feature creepovali, čili tlačili jsme do té hry nápady, co schodili i z té komunity, zase naslouchání komunitě tam s vykřičníkem. A ta hra se nám nakonec, ten plán původní, pojďme se tak za rok s tím poprat, se nám protáhl na to, že jsme na tom strávili a utavili 33 měsíců. A člověk by řekl z produkčního pohledu průšvih, že jo? Kdybych se podíval na ty peníze, jako, které byly plánované a které byly utracené, tak jsme v podstatě skoro na trojnásobku. Ale naštěstí ne každý průšvih je faktickým průšvihem. Ukázalo se, že za tu dobu, kromě toho, jsme stihli vydat takým pobočným týmu dvě menší překlenovací hry, které nám tu komunitu nastartovaly ještě líp, tak se ta hra dokopala do stavu, kdy dneska má jako velmi pozitivní přijetí v recenzích i těma hráčema, kteří se těma hrám věnují. A kdybychom šli prostě jinou cestou, šli cestou kompromisu, že to musíme zvládnout, asi bychom tenhle ten úspěch nakonec se ho nedočkali. Ono vždycky, když člověk dělá jakýkoliv softwarový projekt, tak je tam známý trojúhelník s vrcholama budget, rozpočet, kvalita a čas.
A má se za to, že možná se člověk dokáže s jedním tím rychlem toho trojúhelníka vypořádat, v daném čase to stihne, nebo v dané kvalitě, nebo v zadané peníze, ale málo kdy se pojedou aspoň dva vrcholy a tři vrcholy neumí ani Microsoft, že jo? Takže my vždycky tím, jak jsem říkal, jsme hračičkové a v podstatě původně programátoři, ten tým otců zakladatelů, tak my vždycky dbáme na to, aby jsme si to užili, aby jsme tam měli ty featurey, co jsme tam chtěli mít. A potom pokulhává budget a pokulhává čas. Ten čas, který jsme na to měli, protože jsme čekali na nějaké věci ve vývoji vlastně technologií, jsme neutráceli zbytečně. My jsme ho strávili jednak tím, že jsme třeba vyprodukovali pro firmu Scania takovou odvozeninku, takovou malou věc, taková advergamesa. Jak jsme uháněli ty značky, tak kromě jiného firma Scania řekla, jo, to je dobrý nápad, my v tom hře budeme chtít být, ale něco za něco, co kdybyste pro nás udělali reklamní hru? A pak nebyli naprosto schopní, že to je velká firma s byrokratickou organizací obrovskou, nebyli schopni si naspecifikovat, co chtějí, a nevěděli, kolik za to chtějí zaplatit. Takže já jsem jako rozsekl ten gordický úzel a říkám, tak my vám to uděláme zadarmo. A vrazili jsme asi 100 000 euro do toho, že jsme udělali hru zadarmo pro Scany, za podmínky, že si ji můžeme prodávat sami a vlastně tlačit ji sami po té naší linii. A vy si ji budete tlačit po té svojí linii, používat ji jako promo hru ve svých marketingových aktivitách. Což zafungovalo výborně. My jsme v podstatě takhle urvali značku, která je vysoce, vysoce ceněná lidma, co tomu budou rozumějí. Oni dostali geniální propagační tool, geniální můžu říkat já, ale já si to myslím neskromně. A my jsme nakonec ty peníze dostali zpátky, i když ten risk jsme nesli sami. Jako normálně, když vás spousta lidí asi si prošla fází, že hledá, jak se uživit, prostě hledá nějaký komerční projekt, jakýkoliv. A ty gamesy kolem toho marketingového pole se nabízejí. Ale samozřejmě člověk čeká, že za to dostane zaplaceno, že mu to pokryje náklady. Tak my jsme se do toho naopak vrhli po hlavě z druhé strany. Riskli jsme to a ono to nějak klaplo. Ale to je taková odbočka, co jsou vlastně za možnosti, když už člověk je zavedený v oboru a i ty profíci na něj slyší. Já jsem chtěl mluvit hlavně o té komunitě, protože to je to, co funguje pro nás. A to vlastně si z toho může vzít poučení kdokoliv, kdo dělá sociální hry, dneska tabletové hry. Není to limitovaný na nějaký obskurní simulátory. Někde jsem slyšel takový, je to bonmot, že jediná věc, co vám varizáci neukradnou, je komunita. Protože jinak, když přijde na software, dneska už to není úplně pravda, dneska s těma freemium gamesama, to se vlastně nekrade ta gamesa tak snadno, že jo? Ale bývávalo to, že jakákoliv hra, která byla jenom trošku dobrá, měla 90% hráčů pirátů a zbytek zlomek teda chudáků, platících zákazníků. My jsme tohleto si uvědomili už dávno, protože ta naše hra, nebo ty naše hry, vlastně ten žánr, je populární například v Turecku, kde každý druhý řidič v pojezdí po Evropě je samozřejmě Turek. A ty hry k tomu mají nějaký vztah, ale nikdy si tam žádnou kopii nikdo nekoupil. Ale my jsme přesto jako to trpěli, do našich her jsme nikdy nedávali žádný přísný DRM. A dneska v tom Turecku, po tom, co tam tu komunitu budujeme nebo pomáháme s tím, aby tam vznikla, my často ani nevíme, co ta komunita sama, ona je široká, rozvětená, co všechno všichni dělají, ale dneska, když prostě přijde 10 000 euro z Turecka od vydavatele, tak si říkáme, stálo to za to, prostě vypěstovali jsme si tam určitý vztah s tou komunitou a ty lidi začali platit, začali být ochotný, potom, co ty roky to hrajou, jsou připraveni pustit chlup a podpořit to. My jsme v podstatě ty skoro 3 roky, co jsme na tom dělali, se snažili využívat běžný kanály, který asi každý zná, ale využívat je fakt aktivně, ne na to, aby jsme dělali nějaký jako marketingový promo jednou za 3 měsíce nebo ke konci projektu se najednou nabudit a začít divoce prostě dávat nějaké marketingové materiály. My jsme na YouTube kanálu dělali, já nevím, jestli tam máme, tady to nepřečtete, asi ono to není nic moc, ale my jsme tam měli umístěných asi postupně 60 nebo 80 filmíků z té hry z vývoje. Prostě podívat se za scénu toho vývoje, prozradit, co se daří, co se nedaří. A ta komunita postupně rostla. My ten kanál máme od roku 2009, ještě ty špičky, tady jsou nějaký starší projekty, tady je vždycky jedna ta překlenovací hra, ty špičky tam. A tahle ta poslední špička je teda vydání Eurotrucku. Od té doby jsme trošku zaváhali a žádný nový film jsme nevydali, ale i po tom, co jsme nevydali 2 měsíce žádný nový film na YouTube, tak furt jsme za měsíc jako ve vysokých desítkách tisíc shlídnutí. To bylo asi nějaký týdenní chart, takže za týden jsme v desítkách tisíc a občas ve 100 000 shlídnutí. Ty filmy byly jako jedna trošku neinteraktivní fáze, že toho, ty výměny
těch názorů a podnětů mezi náma a komunitou, ale hrozně nám pomohli. My jsme třeba dělali filmy z natáčení zvuků kamionu, my jsme natáčeli motory a takový filmček prdne na internet a za pár dní má desítky tisíc hlídnutí a pak zjistí, že třeba firma Scania na svým vlastním kanálu má promakaný marketingový filmíky, který viděli jednotky tisíc lidí za půl roku a my pro ně, když jim předhodíme takovouhle věc, těm fanouškům kamionů, který přichází spole her, tak je tam desítky a sto tisíce shlídnutí takovýhle věci. Takže vlastně my jsme potenciálně nosič jako médium reklamy nebo spíš takový jako PR aktivit. Takže ten YouTube kanál byl jedna věc, ale řekl bych, že ještě důležitější byl náš blog, který, když jsem začal já před více dvěma rokama dělat, tak jsem říkal, tak dobře, tak půl roku do konce projektu, za půl roku přece vydržím blogovat jednou týdně půl roku. Nakonec jsem blogoval dva roky a blogoval jsem po večerech těmahle rukama dvakrát, třikrát týdně a zase ne nějaký marketingový keci, ale zase pohled do vývoje, co se daří, dotazy vůči komunitě. Obracíme se na ně, ať nám dají tipy, kdo, který vydavatel, v jaký zdálený zemi pro nás prodává tenhle ten typ her, pomohli nám najít vydavatele v Brazílii, fanoušci. A oni postupně získají, jak se nabalujou a jich víc a víc, a oni postupně získají takový vztah k té hře, že pak jdou a fakt si ji koupí, když třeba předtím ještě rok, dva zpátky naši minulou hru varézili. Takže ten blok těch 300 postů za ty dva roky se projevilo tak, že ve finále v měsíci vydání tu hru, ten blok za ten měsíc se podíval skoro 800 tisíc lidí, možná to je 700 tisíc lidí, jeď nežeru, za ten jediný měsíc. A i minulý měsíc, když ta hra jako už šla, už to padá, já už jsem neměl sílu dál blogovat tak intenzivně, tak furt tam přišlo minulý měsíc, to je listopad, že jo, skoro 500 tisíc lidí se podívat na blogu, co pro ně máme novýho, co pro ně máme zajímavého. A začínali jsme z mála, jo, v podstatě nebylo to automaticky, že ta naše komunita, že někde jako je a čeká na nás, musí se s ní pracovat, musí se, jako významná část mého času za poslední dva roky byla strávená tím, že jsem dával takový špeky té komunitě, až jsem prostě naladil. A to je Facebook, tam máme 57 tisíc. Facebooku já nerozumím, Facebook teda nedělám. Facebook jako já privátní osoba naprosto nechápu, ale pomáhá to. No a výsledek je takovej, že třeba doména eurotrucksimulator.com, kde máme tu Gamesu, já jsem tady vytahl data z Alexy, kde se dá jakž takž porovnat, jakou kdo má návštěvnost na svém webu. Je to velmi nepřesný, protože to samozřejmě sleduje ta Alexa ani nepřesně jak přes nějaký cookie s nějakýma spolupracujícíma websitama. Nevím, jak to dělají. My to aktivně nepodporujeme, ale přesto nějak funguje. A ta doména té naší hry, kde ta hra je umístěna zcela organicky, bez jakýkoliv propagace, v podstatě to je ta modrá křivka, která je tam nejmladší, tak vyskočila na úroveň někde, kde se pohybuje, je to Giva nebo Jiva, jako bubláme si spokojeně nad úrovní, kde rok po roce tak bublá doména večeru. Takže v podstatě naše obskurní hra s podivným tématem, která pro většinu gamesáků, přiznávám, není jako zkousnutelná skoro, tak dokázali jsme s prací s komunitou tehdy, kdy na tom záleželo, udělat ten pík toho zájmu, dostat ty lidi na náš web a samozřejmě spoustu lidí nakonec ukecat k tomu, aby si tu hru koupili, ať už přímo od nás digitálně, anebo v krabici. Na té Alexe jsem nenašel další český významný projekty. Myslím, no, nemají tam tolik statistik, aby vůbec se dostali do top 100 tisíc websiteů na světě, takže ty křivky jsou dostupné jenom pro top 100 tisíc. Není tam, řekl bych, že spousta českých projektů, i těch velkých, i těch háčkových, má rezervy v tom pracovat s komunitou, protože ono se to vrací na tu komunitu, těch věrných se nabalí ty spolužáci, kamarádi. Má to velký význam, jak jsme zjistili. Další side effect toho, že máme komunitu, je, že jsme dostali zadarmo překlad asi zhruba do 30 jazyků. Přes server Get Localization jsme přizvali, a dneska asi máme 200 fanoušků, který jsme už prověřili předchozíma překladama, na to, aby nám pomáhali po malých skupinkách překladat do různých jazyků. Takže naše hra je přeložená, tady si nějaký rozdělaný stav, a naše hra je přeložená opravdu už dneska dokončených 30 jazyků. Tady jsou nějaký dodělaný, nedodělaný ze dne na den. V maďarštině chybí pár slov, nebo chybí pár slov v polštině, v češtině, ale to je jenom tím, že průběžně ten projekt se vyvíjí, tak my tam dohazujeme nové stringy a vždycky ty lidi musí přijít a dopřeložit ty nové stringy v tom projektu. Ale
Bývali jsme zvyklí, že jsme do pár západoevropských jazyků překládali projekty za desítky tisíc euro a dneska minimálně ta textová složka, my nic s ním nemáme vědomě, nemáme tam voiceovery, tak dneska ta textová složka se pro nás dá pořídit zadarmo a v kvalitě, kterou často profesionální dům překladatelské ani nedosáhne. A ta fanouškovská komunita měla taky význam pro nás, když jsme tu hru chtěli dostat na Steam, kde už skoro jsme, s tím, jak známo, udělal aktivitu Greenlight a i my po 15 letech v průmyslu jsme byli zarazený, jako byste nějaký obskurní nezávislý vydavatel, projděte si Greenlightem a uvidíme. Takže my jsme tam šli, měsíc se nám nedařilo se dostat, někde jsme byli mezi různě, jak to schvalují, 40. 20. místem, furt jsme tam cvičili. Nakonec jsem podlech a řekl jsem, musíme do toho jít jako naplno, takže jsme na firemní web dali novinku, takovou falešnou, podpořte nás ve Steamu. Dali jsme takový čudlík podobný i na web toho Eurotrack Simulator 2, kde jsme ho neměli od začátku, jsme nechtěli tak se podbízet tomu publiku. A výsledek je, že nakonec ty grafy, jak je vidět tam plevo, ty sloupečky zelený rostly a rostly. A tohle to je posledních pár dní předtím, než jsme byli schválený. A přestože jsme byli 22. na tom Greenlightu, tak nás schválili v tomhle tom stavu. A jak jsem pochopil, tak v tom press releaseu World Steamu bylo, že pár titulů navíc, kromě Top 10, si vzali kvůli velocitě, kvůli tomu, jak lidi hlasujou. Takže dokázali jsme zaktivovat tu komunitu fanouškovskou tak, co se furt vrací k nám na ty weby a na ty ve Facebooky a podobně, aby jsme prostě se tím Steamem protlačili hrubou silou. Takže takhle tak vypadá stránka, když jste schváleni. Už jenom kratičce, důsledek byl, a to třeba český média herní moc nevšimnou si takovéhle věcí, důsledek byl, že jsme docela zabudovali, je to 15 minut slávy, není to jako, nic to nezaručuje, ale zabudovali jsme v žebříčcích v PC hrách, v prodejnosti, v Polsku, v Německu, ve Francii, jsme měli někdy týden, někdy dva, první místo, pak to postupně klesá, dneska třeba v tom Německu jsme asi byli devátý, ale v podstatě myslím si, že tohle by se dalo prohlásit za úspěch. Jenom rychle, třeba v Čechách Heureka jeden čas tu hru uváděla na prvním místě. Není to proto, že by nutně hráčů Guild Wars nebo FIFA bylo méně než našich hráčů, ale ty 2-3 týdny, kdy ta naše hra vyšla, byla tak živá v očích, je tam trošku jiný logo na tom prvním místě, byla tak živá v těch očích těch pár desítek tisíc lidí, co to hrajou, že se to prostě projeví a nabalí to na sebe další lidi. Tohle je německý Gamesloot, což je asi jeden z největších, možná největší německý digitální portál. Tam náš německý distributor udělal kolem toho nějaký opičky, takže první místo na Gamesloadu. Německý Amazon třetí místo, švédský nějaký server třetí místo, francouzský Orange třetí místo, to je jaký obrovský portál na downloadovací hry. JRC druhý místo, nějaký týden to tam vydrželo. A člověka potěší, že z hrou, která je jako nedoceňovaná typicky, a možná i spravedlivě, běžným hardcore hráčem přeskočí na těch pár dní Dishonored nebo XCOM nebo podobný. Tady teda ne, ale i to se podařilo na některých serverech. Ty velké hry, ty, kterým zhlíží, že jako hráč. A pozitivně se to projevilo i v Metacritic rankingu, celá naše práce, tady vidět komunitní score od uživatelů 8,9, že jo? Diablo 3 bude mít červenou trojku nebo něco, protože se spousta lidí naštvalo. My jsme spoustu těch lidí překonali ty očekávání, spoustu těch lidí potěšili, takže tím pádem, já zase bych řekl, prací s komunitou a tím tou přípravou lidí mentální na to, co přijde a pak jsme dodali to, co jsme slibovali. Jsme v podstatě na malém vzorku populace udělali velkou vlnu a dosáhli velmi slušných, myslím, i prodejních dneska úspěchů, můžu říct. Teď jsem to vypnul, já jsem chtěl poslední slide dát, a místo toho jsem to vypnul. Poslední slide byl co dál. My vlastně máme dneska singleplayerovou hru, která je populární, ale má svou malou skupinu hráčů. Na tom posledním slajdu bylo napsáno něco jako co dál. A tam je jasný, že dnešní svět je takový, že kdo nemá sociální složku ve své hře, tak by tam měl přidat. Takže to je naše další směřování, je, že tak, jak jsme s tou komunitou pracovali, jakoby v těch obskurních, to je moje oblíbené slovo dneska, v těch offline režimech YouTube nebo blog, kde je ta komunikace trošku jednostranná, tak my dneska musíme tu komunitu zapojit tak, aby interagovali ty lidi mezi sebou, aby tam byla ta sociální složka v tom silnější. A myslíme si, že pro jistotu jsem teď koupil doménu World of Trucks,
Že nevím, jestli do těch online věcí nebude muset jít výrazně hlouběji, než jsme do nich kdy šli. A je možný, že pak o nás bude slyšet víc, než jenom, že jsme někde týden byli žebříčku a že uspějeme na další dobu. Děkuju.